Takže tady přijedete autobusem a metro tam stojí, má interval třeba 8 minut a vy nevíte, kdy jede, kdy odjede, jestli zavře dveře za 5 vteřin nebo za 4 minuty. Já bych tady běhal jak magor, ale tenhle informační panel by mohl zobrazovat tu informaci, za jak dlouho odjíždí. Mohl, to není vůbec těžký, jsou města, kde se to i tak dělá. Proč se to tady nedělá?